rozhodla natočit tutoriál na jedno halloweenské líčení, který mě prostě napadlo včera, předevčírem, no a prostě tak nějak jsem ho se smojila dohromady, ale ještě nikdy jsem ho neviděla, takže jsem na něj chtěla natočit tutoriál a prostě... To je to. OK, takže asi začneme tím, co budete potřebovat. Jo, ještě chci říct, že mám takový random věc, co jsem doma našla, prostě jakože make-upy a takové věci, protože se jakože normálně moc nemaluju vůbec, prostě jenom časem tak dát. No a takže to prostě nejsou žádný značkový produkty, jakože jo, prostě mám to tady úplně od toho, toho, tamtoho a přesně vám ukážu a řeknu, když jsem si to koupila, tak to asi vůbec. Takže tady jsou zelený stíny, který jsem kdysi měla, myslím, jako dárek v nějakém časopise. Potom je tady paletka, co jsem dostala od nějaké hodné paní. Potom je tady maminy stíny, ze kterých potřebujeme jenom tu tmavě zelenou. Pak čočky, které si budu nasazovat, černé linky, normální hnátoška na oči a dva štětce. Jenom řeknu, že mám dostatečně bílou paletku, co se tak nejpadá, protože to oranžový najdu. Ale prostě mám normální bílou paletku, takže si nemusím dávat žádný bílej vybrud. Nebo jo, měla bych, ale prostě žádný nemám. Barvu na cík bílou taky nemám. To jsme jak si nedořešili. No, takže prostě začnu normálně na kůži. Takže začínám na kůži fialový stín. Chtěla jsem si tím jakože zvýraznit licní kosti, ale prostě se mi líbí ten efekt, co to hází, takže proto. Dál si zvýrazníte fialovým stínem ještě bradu. Potom kouty hlavy, vrchní kouty hlavy, nevím jak to nazvat, takže prostě tak. Prostě to rozetřete rukou, protože se mi to zdá lepší než tím štětcem, tak se to prostě líp rozetře. Zvýrazníte to klidně ještě víckrát, podle toho, jak moc to máte tmavý a jak výrazný to je. Pořádně to rozetři! Fialovým stínem si taky zvýrazníte nos, aby... Když tam vlastně uděláte ty stíny kolem toho vrcholu, toho nosu, tak to vystoupí ten nos. Potom kruhy pod očima samozřejmě, když už jsme ten polozombík. Tak, teď si nasadíme čočky. Volila jsem zelený, protože se mi to k tomu hodí, ale tak můžete i jiný, jestli máte. Jestli nemáte, tak nemusíte. Takže teď ty všechny fialové místa obtáhneme zeleným stínem, tím světle zeleným, který byl na začátku v té bílé krabičce. Potom doděláme tím fialovým ještě tam, kde to prostě není dostatečně zvýrazněný. Prostě si s tím pohrajte. To poznáte prostě, kde to máte málo a kde to máte hodně. Ještě jsem zapomněla na zvýraznění takového toho prostoru pod nosem a pod bradou. Takže to uděláme taky fialovým stínem. Ještě dlouho to budu obtahovat všema možnýma barvama. Konečně nová věc. Zvýrazníme pod obočím prostor tmavě zeleným stínem. A
a tou samou barvou zvýrazníte i víčka. Teď obtáhnete hnědou tuškou takovýto místo, který nevím, jak se jmenuje, takže prostě vidíte, kam to dávám. Obtáhneme hnědou ještě strany nosu. To je zrcadlově! A potom bílou barvou na střed nosu uděláme dlouhou čáru až ke středu obočí. Tekutými linkami uděláme nečekaně linky a hned potom uděláme vlastně spodní linky, které uděláme asi nějaký centimetr od normálního kraje oka. Prostor mezi okem a linkou vybarvíme bílým stínem. Jelikož tenhle ten štětec je prostě lepší než ten předtím, tak si ho vyměním a udělám s ním vlastně jako kdyby spodní řasy. 4 na každý oko. Potom uděláme linkami vrchní řasy, které budou dlouhý až skoro k obočí. Dlouhý a tlustý řasy. Potom opět tekutými linkami uděláme kytičky na rty. Doprostřed rtu jednu velkou. A potom ještě 3 po každé straně. Vlastně se budou postupem zmenšovat. Ta poslední bude úplně nejmenší a budou se kroutit trochu do vrchu. Budou jako kdyby takový úsměv. Kytičkový úsměv! Pak uděláme tečky od nejmenší po největší podél vrchu nosu, od středu obočí až po špičku nosu. Potom děláme spirálku od druhé řasy na kraji, to je spodní. To se mi bohužel do videa jaksi nevlklo, nebo prostě špatný střih. Dál uděláme takovou jako kdyby kytku, polovinu kytky na bradě, takový barhánky a uděláme do každého tečku. A takže už mám paruku a teď ji utěšeme. Prostě podle toho, jak ji chcete utěsat, jestli nemáte paruku, tak ji nemusíte být. Ale s parukou je to taky lepší, prostě víc íbr. Utěšíme ji, zalakujeme ji, aby držela tvar. Já to dozdobím čelenkou. Z umělých kytek, koupíte u Těmanu, víte jak. A to je hotový. To je všechno. Takže díky za slídnutí a mějte se pěkně a čau. A znova! Mucha, no víš, fakt sere vždycky. No, tak to jsem poslala, ten pozdrav.